zemědělské služby nyní, která je spojena s několika zemědělskými podniky, tak pořídila stroje od firmy Bednar z toho důvodu, že jsme měli zájem zlepšit půdní vlhkostní podmínky na našich pozemcích, na kterých hospodaříme. Zejména se jedná o vsákavost vody v případě, že její přebytek, respektive o provzdušnění celého půdního profilu a zejména o odstranění vlastně udusané vrstvy, která je způsobena dlouhodobým ježděním po polích, po půdních blocích. Z tohoto důvodu jsme zkusili loni 3-metrový stroj Terralent, který jsme tahali 300-koňovým pásákem a tento nám ukázal i na základě potom pokusů, které jsme dělali s ozimým ječmenem, že efekt se dostavil. Že provozní pokus, který jsme dělali na Dynínsku, na našich půdních blocích, spočíval v tom, že jsme vlastně 20-hektarový půdní blok z poloviny zorali a z poloviny spodrývali a ten výsledek, který je vlastně, který přikládáme této technologii podrývání, tak spočívá v rozdílu ve výnosu ozimého ječmene zhruba 1,5 tuny, 6,4 tuny po hektaru jsme sklidili na tom zoraném poli a 7,9 tuny po hektaru na tom poli podrytém. To znamená, tam se zřejmě dostavil ten efekt provzdušnění a i eventuální lepší vsákavosti přebytečné vlhkosti. Také tyto půdní bloky evidentně jsou dnes v případě příliš velkého množství vody nezamokřené. Je to znát na ouvratích a ten porost vypadá rovnoměrnější. Proto jsme také přistoupili k rozšíření této technologie a slibujeme si od toho také zefektivnění celého zpracování, vlastně předsetivého zpracování půdy. To znamená zrychlení procesu předsetivé přípravy, zejména na podzim. Zatím máme zkušenost tedy s podrytím půdního bloku a následným diskovým zpracováním poté diskovou sečkou zakládání porostu.